Já popravdě řečeno taktéž nenalézám právní předpis, který by nutil všechny příslušníky ozbrojených sil automaticky zaujímat stejné politické názory, které zaujímá aktuální ministr nebo ministryně obrany. Samozřejmě, pokud bychom byli ve válečném stavu a byla uplatněna i nějaká forma cenzury, což ve válce možné je, mohla by být situace jiná, ale my ve válečném stavu nejsme a paní ministryně jako civilní osoba a politik nemůže počítat s tím, že automaticky všichni vojáci budou povinni mít totožné názory. Tady prosím nemluvíme teď o tom, jestli názor pana medailisty Svobody je chytrý nebo hloupý, chytrý nebo nesprávný. To, co mě vytočilo a co mě vadí, je automatický předpoklad paní ministryně, že všichni budou skákat tak, jak ona píská, i co do politických názorů.